prvních dvou částech videí o naší obci jsme se věnovali historii Zlenic. Zatímco její historie je stoletá, tak historie Lštění sahá až do období vzniku českého státu. Prvopočátek osídlení na území nynější obce Lštění, alespoň podle lidové tradice, sahá až do římského období. Tedy do doby kolem roku 0, kdy zde údajně mělo stát římské sídliště zvané Lescenaum. Hodnověrnost této informace se ale, alespoň pokud víme, doposud nepodařilo prověřit. Takže putování dějinami naší obce raději zahájíme příběhem našeho hradiště. Nazývejme ho tak, jak jsme zvyklí, tedy Hradiště Lštění. Opírat se přitom můžeme o některé údaje, které jsou nejen archeologicky ověřené, ale některé jsou i obsaženy v kronice české, kterou napsal pražský kanovník Kosmas. Tedy první známý český kronikář. Protože psal o době pro něho nedávno minulé, budeme vycházet zejména z údajů jeho kroniky. Víte, co je to ostroh nebo také ostrožna? Je to terénní útvar jazykově protáhlého tvaru, který je z obou bočních stran ohraničený příkrými svahy. Takový terénní útvar obvykle vybíhá z hřebene nebo z planiny a mívá charakter úzkého hřbetu. Na takovýchto ostrožnách vznikala slovanská hradiště. Palacký ve svých Dějinách národu českého ke vzniku hradišť uvádí. Staveno je také nejraději na ostrohy, neb výsady zemské, otočné z tří stran, buď to srázy a doly, buď vodami a souvisící na straně čtvrté s rovinou, ze kteréž vybíhají. Jen na této čtvrté straně bylo potřebí srubů a příkopů umělejších a nákladnějších k ochraně hradu. Právě takový útvar se nachází i na katastrálním území naší obce. Podle dosud známých nálezů lze založení hradiště Lštění položit hlouběji do minulosti. Tento výrazný ostroh s na tři strany spadajícími strmými svahy si vyhlédli staří Slované, pravděpodobně kouřimští Zličané, kteří ovládali území od Sázavy až po Labe. Některé prameny uvádějí, že hradiště Lštění vzniklo už ve století 9. Jiné za dobu jeho vzniku uvádí přelom století 9. a 10. Hradiště, které tady v okrajové oblasti svého území Zličané vybudovali, archeologové charakterizovali jako pevné a intenzivně osídlené. To dosvědčuje významnou úlohu, kterou hrálo v době rozkvětu jejich kouřímského knížectví. V každém případě, bez ohledu na to, kdo hradiště momentálně užíval, šlo vždy o vojensky mimořádně důležitý hraniční opěrný bod. Celý ostroh zde byl totiž od další planiny oddělen mohutným vnějším valem, nazývaným Šance, s délkou 200 metrů a s vnější výškou původně až 5 metrů. Patrně proto Kosmas hradiště označil jako velmi pevný hrad. Celé hradiště bylo minimálně třídílné a jeho celková plocha byla asi 7 až 8 hektarů.
Po vymření z lidských knížat zde vládla jim spřízněná větev Slavníkovců, jak je Palacký nazval podle jejich prvního nám známého knížete Slavníka. Šlo o knížecí rod ovládající v 10. století východní a jihovýchodní Čechy. I když Slavníkovci uznávali svrchovanost Přemyslovců, jejich moc se konzolidovala obdobně, jako by měli samostatný stát. Na svém území budovali svá pohraniční hradiště, jejich kníže měl vlastní družinu a knížecí rezidenci v Libici a razili vlastní mince. Vedle sebe tedy existovaly dva přibližně stejně mocné rody a bylo jen otázkou času, kdy se střetnou a rozhodne se přitom o vládci celých Čech, a tedy i o pánech našeho hradiště. Když v září roku 995 Slavníkovci navíc ještě rozšířili svá panství i na jižní Čechy, nepřátelství vypuklo naplno. Co se vlastně stalo? Kosmas k tomu uvádí. Toho času kníže nemohl vládnouti sám sebou, ale vládli předáci. Tito obrátivše se v nenávistníky Boha, ničemných otců, nejhorší synové, vykonali velmi zlý a ničemný skutek. Neboť jednoho svátečního dne vnikli do hradu Libice, v němž bratrství svatého Vojtěcha a hradští bojovníci všichni jako nevinné ovečky stáli při slavné mši svaté, slavíce svátek. Oni však jako draví vlci stekli hradní zdi, muže a ženy do jednoho pobyli a sťavše čtyři bratry svatého Vojtěcha se vším potomstvem před samým oltářem hrad zapálili, ulice krví skropili a obtíženi krvavým lupem a krutou kořistí vesele se vrátili domů. Za vlády Boleslava II., zvaného Pobožný, byla Libice přepadena a dobyta a všichni přítomní Slavníkovci byli vyvražděni. Tato událost se stala 28. září roku 995. Tedy na svátek svatého Václava, 60 let předtím zavražděného na příkaz Boleslavova otce, Boleslava I., zvaného Ukrutný. Stalo se tak, i když obklíčení Slavníkovci žádali o příměří kvůli oslavě svatého Václava. Ze všech Slavníkovců přežil jen libický vévoda Soběslav, který byl se svým vojskem za hranicemi, a biskup Vojtěch s nevlastním bratrem Radimem, kteří v té době rovněž nebyli v Čechách. Pokud jde o příčiny, proč k tomuto krveprolití došlo, máme zde dva možné a úplně odlišné výklady. Podle prvního z nich se český kníže Boleslav II. Prostě rozhodl připojit násilím území Slavníkovců ke svému panství a zničit konkurenční rod. Přemyslovci využili oslabení Slavníkovců, které nastalo díky vyslání slavníkovských vojáků na válečné tažení mimo Čechy. Otázkou ale zůstává, proč při takové akci vládli za knížete jeho předáci a on sám se dobývání Libice nezúčastnil. S tím souvisí druhý, pravděpodobnější výklad možných příčin libického masakru. Boleslav II. Byl totiž v roce 995 patrně raněn mrtvicí a byl upoután na lůžko a nebyl vůbec schopen ovládat konání mu podřízených. V daném případě patrně konání vršovců. Kosmas je ovšem nejmenuje, když mluví jen o nejničemnějších synech ničemných otců. Důvodem jejich postupu měl být podle tohoto výkladu incident, kdy jedna urozená žena byla svému manželovi, možná z kmene vršovců, nevěrná, a to s jakýmsi klerikem biskupa Vojtěcha, možná Slavníkovcem. Když se na to přišlo, tak utekla k Vojtěchovi, rovněž Slavníkovci, který tajně poskytl azyl v klášteře svatého Jiří. Příbuzní jejího manžela požadovali po Vojtěchovi, aby jim ji vydal. Když to Vojtěch odmítl, oznámili mu, že jeho jako biskupa za to sice nezabijí,
ale že se pomstí na jeho bratrech a na jejich ženách, dětech a majetku. Musíme si uvědomit, že pokud šlo o takovouto pohanu jednoho člena rodu, tak nastupovala řetězová krevní msta a ta se na obou zúčastněných stranách týkala celého jejich širokého příbuzenstva. Uplatňovala se odpovědnost celého rodu za chování jednotlivých členů rodu. To vše platilo, pokud nedošlo potrestání anebo k dohodě o finančním odškodnění. A k tomu v tomto případě nedošlo. Protože Vojtěcha nemohli jako biskupa zabít, anebo od něj požadovat odškodnění, ať už byl viníkem on nebo jeho člověk, tak útočníci vlastně postupovali ve shodě s tehdejšími morálními pravidly, neboli s předstátními právními obyčeji, když vyhlásili krevní mstu celému jeho příbuzenstvu. Už tehdy ale v takovýchto případech platilo, že úkolem knížete bylo krevní mstě mezi jeho podanými zabránit, snažit se o převod krevní msty na finanční odškodnění a udržet tak zemský mír. A to Boleslav II. Nesplnil, i když se prý za zachování míru zaručil. Bylo to kvůli jeho nemoci, anebo mu takovéto ukončení vojvládí v zemi vyhovovalo. Kdo ví? Každopádně Libici obdrželi Vršovci. Ani jeden ze Slavníkovců se už do Čech nikdy nevrátil a jejich nejdůležitější hrady, a to včetně Lštění, obsadili Přemyslovci. Čechy tak byly sjednoceny a vládnul jim jediný panovník, Boleslav II., zvaný Pobožný. Podívejme se na to ale z jiného úhlu pohledu. V důsledku této krvavé události se vlastně zrodil jednotný český stát. Víme, že se o jeho zrod zasloužila Libuše, ale jméno té, která se vlastním tělem přičinila o jeho velikost a jednotu, bohužel neznáme. Mimochodem, Vršovci, kteří Přemyslovcům patrně dobře posloužili v Libici, se od nich žádného velkého vděku nedočkali. Byli rovněž vyvražděni. Pány našeho Hradiště se tedy stali Přemyslovci, kteří zde vytvořili jedno ze svých mocenských středisek a zároveň i sídlo Kastelánie. Kastelánie to byl v čase Přemyslovců hradský obvod, který patřil ke každému hradu. Těchto hradů byla celá síť, která celkově vytvářela hradskou soustavu, která byla hlavní oporou přemyslovských knížat. V čele každé kastelánie byl kastelán, hradský správce, který ve svém obvodu zastupoval knížecí moc. Byl zodpovědný zejména za pravidelný výběr daní, odpovídal za opevnění hradiště a dbal na dodržování zemského míru ve svém obvodu. Dychtivost po vládě a moci je silnější než ostatní vášně. Tato zásada, známá ze starého Říma, platila i pro Přemyslovce. Nejvíce český stát pod jejich vedením trpěl tehdy, pokud více synů zemřelého knížete usilovalo o trůn. V takovém případě se bratři obvykle v lásce příliš neměli. Je to smutné, ale díky této přemyslovské touze pomoci se naše Hradiště stalo součástí historie. Kníže Břetislav I., zvaný český Achilles, měl synů hned 5. Protože byl poučen problémy mezi otcem a jeho sourozenci, zavedl starešinský řád, na základě kterého po jeho smrti přešla vláda na nejstaršího syna z 5 hněva. 3 jeho mladší bratři obdrželi vládu nad moravskými úděly – Olomouckým, Brněnským a Znojemským. A poslednímu synovi byla určena dráha církevní. V rozporu s tím se Spytihněv v roce 1055 rozhodl zabavit moravské úděly svým bratrům, a to třeba i násilím. Druhý z bratrů, pozdější první český král Vratislav,
Sice před Spytihněvem raději kvapně uprchl do Úher, ale jeho manželka se stala Spytihněvou zajatkyní a ten nepřímo zavinil její smrt. A tím se dostáváme k našemu Hradišti. Kosmas ve své kronice píše, že na Olomouckém hradě zůstala Vratislavova těhotná manželka. Vratislav se patrně spoléhal na bratrovou velkorysost. V tomto ohledu se ale nutně spletl. Krutý kníže nechal mladičkou ženu odvést na hrad Lštění na Sázavě, kde jí svěřil k opatrování tamnímu kastelánovi jménem Mstiš. Zde byla tato nešťastnice krutě týrána a Mstiš, jak připomíná kronikář Kosmas, ji nehlídal tak, jak by se slušelo na takovou paní, neboť každé noci její nohu okovem připoutával ke své noze. Těhotná manželka pozdějšího knížete a krále Vratislava, někde uváděná pod jménem Marie, nedopadla dobře. Podle Kosmy. Teprve na přímluvu biskupa Šebíře kníže Spytihněv svou švagrovou propustil. Ta však krátce na to na následky útrap předčasně zemřela. Nejkrásnější mezi ženami, protože nemohla vydat z života nezralý útěžek. I příliš horlivá služba přemyslovcům mohla svému nositeli přinést potíže. Tak tomu bylo i u Mstiše, který si při plnění svého úkolu, věznění manželky Vratislava, počínal až příliš horlivě a patrně i krutě. Faktem je, že za svoji nelidskou službu Mstiš obdržel od knížete Spytihněva odměnou úřad bílinského kastelána, což byla v té době významná funkce. Kníže Spytihněv ale v roce 1061 nečekaně zemřel a jeho nástupcem se stal právě Vratislav, což nebyla pro Mstiše nijak pozbudivá zpráva. Vratislav na dávné křivdy nezapomněl a Mstiš se měl stát první obětí jeho odplaty. Přesto Mstiš ze země nejprve neutekl, ale naopak Vratislava pozval na vysvěcení svého nového kostela v Bílině. Vratislav využil situace a před vysvěcením kostela odňal Mstišovi správu hradu. Připravoval i další tresty, ale varovaný Mstiš, který si už nedělal žádné iluze o svém dalším osudu, urychleně z hostiny uprchl a zachránil si tak alespoň život. Jak totiž napsal Kosmas? Kdyby však té noci na radu biskupovu a s jeho pomocí neujel pryč, jistě by přišel o oči i nohu, kterou kdysi připoutával k noze knížecí choti. Hradiště Lštění poté ještě nějakou dobu plnilo své funkce. V průběhu 11. století už ale podle Kosmy ztrácelo na významu a zaniklo nejspíše v průběhu století 12. Hlavní centrum knížecí moci se napříště přesunulo nejspíše do Týnce nad Sázavou a do Václavic, tedy ještě Vladislavic. Jako poslední památka na hradiště je ve 14. století písemnými prameny zmiňována nevelká vesnice zvaná Hradisko.